Jak ukazujete svému dítěti emoce, které jsou zrovna ve vás? Zadržujete to a kolikrát, když jsou situace a ty vás úplně naštvou, ale řeknete si, ne, to musím zvládnout, prostě nemůžu tomu dítěti ukázat, že prostě jsem takhle slabá a že prostě teď to nezvládám a že prostě jsem ve mně děje tohle a tohle. Nebo kolikrát my to ani nevíme, že se to ve mně vlastně děje, ale že něco prostě kousnu to, zvládnu to, zadržím to. A co tomu dítěti ukazujeme? Že situace, které jsou pro nás náročné, tak řešíme tímhle s tím. Nepouštíme to dál. A to dítě pak nemůže vědět, co se děje v těch druhých. To znamená, že se v něm nemůže dále rozvíjet empatie, která je velice důležitá v naší společnosti vůbec. Jsme velice empatičtí lidi a bytosti a měli bychom ba naopak ukazovat našim dětem emoce, nejen ty pozitivní, ale právě i ty negativní, protože je důležité učit ty děti emocem, které jsou naší součástí. Jsou prostě součástí nás a když o nich bude vědět, bude je umět pojmenovat, bude je umět zvládnout. To je nejdůležitější. Nikdo nás to neučil, tyhle věci. Teď je to pouze jenom na nás. Jak se my s tím stotožníme, zase to naučíme nějakým způsobem pojmenovávat, sami sebe reflektovat v každé situaci, která ve mně spouští nějakou určitou emoci, naštvání, zlobu. Vztek, nechuť, lenost, radost, štěstí, smích, cokoliv. Tak tohleto všechno předáváme našim dětem a to je ten největší balíček, co tomu dítěti můžeme předat. To, že jim ukážeme, že i my máme slabý místa, že jsme prostě obyčejní lidi s těma svýma emocema. A to dítě se naučí vnímat ty emoce, rozlišovat je a v dospělosti bude silně využívat tuhletu emoční inteligenci, kterou získalo od nás. A vězte, že se vám to 1000krát vrátí. Vrátí se vám to v různých vývojových stádiích toho dítěte, když začnete už teď s těmi věcmi popisovat a říkat, co se ve vás děje, proč se vám to děje. I to, že vás to dítě naštve, tak mu říct prostě, jo, zlobím se na tebe, naštvala si mě, že prostě jsi udělala tohle a tohle. Nebo prostě říct dopředu, udělej tohle, pokud to neuděláš, já se naštvu a budu křičet a budu se fakt zlobit.